Valeu. Algum. Rengar začíná tady nahoře. Od kdy ty sebe? Co? Jo, já jsem nějaký naspeedovaný. I ten Haroš má úplně nádherný skin, mi se strašně líbí. Počkej, vždyť ten je odporný. Ten mi se líbí, tímhle. To by se líbil sami odporný věci. Jo, no, stará škrdlantka. No já piču vidím, vole, když je v kusu. Taký kus kokota. Je, yeah, nejde. Proč ne, nejde? Kde mám tablet? Kde je nastavení in the my tablet? Tady. Play. Štěpo, kámo, nenastavuj žádný kokotinky a hraj, nebo tě, já tě zase normálně nadám ti zas. Já se nemusím zapnout pěžný. Máš mu pomoct, běž mu pomoct. Však jsem mohl psát to. Musím jenom zapnout Facebook na mobil. Jsem psal, ať pomůže ta Akali. Já vole, si byl pozadu ve farmě proti té Nidalee, už to vidím. No tak to když stejně nebudeš v farmě, tak co tady bečíš, jak malá šlapej. No asi nebudu, no vole, pokud mi to, to jí oštěpím do za půl HP, tak rovnou můžu jít mastit homokán. To bys mohl, dobrý, jak? Tak. Saša approves. Štěpo, on mi dal facku. To je hrůza, vole. Ty vole, už to začíná, podívejte se na mě. Štěpo, on mi dal další facku. A co já s tím mám dělat? Nemáš být píča, ale nemáš se... Chrání mě! A tak on jde po tobě, to prostě ne... Tak mu to zakáž, řekni. Nein, ausgereist nicht! Víš, já bych nemohl 2 hodiny hrát, vole, kdybych mu něco takového měl napsat, tak mu to radši napište. Jak to, že oni jsou dvojky a my ne? Alexa, kurva, ty to sereš. Ani ne. Já... Kde ti zas nadám, Štěpo? Jak to můžu furt chytat, ty spelíka? To fakt nevím, jsi dobrý v celku. Ani ta Nidalee, já z ní nemám dobrý pocit. Ani z toho skinu nemám dobrý pocit. Rupej z toho penis. Ne. Au. No jsem dead, kluci. To náš Lexík taky skoro. Jsem dead, kluci. Jo, vole, fakt pinguješ mi fortune, my to nevíme, kámo. Prostě já nevím, já nedokážu, no, jakože proti Nidalee zahrát absolutně nic. Prostě lanka. To nezahraju ani tak, ale prostě ta Nidalee to nejde. To je něco, když potkám proti sobě Tryndamera, prostě vyndal si mě pod turetu. To jsem prodal, ale teďka. To prodal, jak starý škrdlan tu porno nahrávku. Oj, dále, tak já nevím, mně to přijde úplně nehorázně OP, ta Nidalee prostě úplně nehorázně. To je úplně hrůza. To je podle mě čem, který je nejvíc OP v této hře, podle mě. Já vím, že to přeháním, ale prostě ten oštěp, to je totální brutus, jako. Ono je hodně těžký ho trefit. No, tak jako. Ty, co potkávám proti sobě, to mají očividně. To je něco jako... Blitz, vole, a moje hooky. Já nic neberu! Se divíš? I víc beru já, vole. Sakra, za jak dlouho to máte? No ještě mi to po mně hodila znova hned. Čepo, na to má takovej cooldown hned. To se tak jmenuje dokonce ten spell, aj. Ono, určitě, vole. Ty vole, ona je pětka, já trojka, i ten já mám prostě celý farm, to byl nápad přijít.
Se mi strašně nelíbí ty její spely. Mě to vždycky hitne. Nechápu, jak to dělá, bo. To je nějaká kouzelnice. To je tu magie, to je magie. Já bych řekl, že to minde čury finde. Nemají toho, jo? Heala. Tak to je dobře, jo. Do piče. Report. Ne, hezky jsi to udělal, kámo. Zabilo by ho to kvěčko? Prosím? Ono právě zabilo to tvoje, protože já jsem trefil moje, víš? Mhm. Takže jsi to udělal hezky. A report dostaneš jenom troj. Ne. Proši? Ale byl jsem tady. Můžeš vardnout to tam. Dobře. Je to fakt vtipný, jakmile se mě zase vrátí do pohody lolko, tak mě spadne Skype. Já myslím, že možná jdi pryč. Jo, já radši půjdu. No, to bylo potřebuji ještě pár goldů. Nebo profesionální kvěčko, tak jsem. Ale no tak. Dobrý, to se rozhodně vyplatilo, Štěpo, hezky. No dokonce jsem zase použil kvěčko tak, aby ho nevyžral, jsem všichni. O, ty jsi to úplně dokázal. Že jo, vole, úplně. Já vám tady pěkně nafítím, jo? To zkus jenom jednou. A po druhé už bude nenafíděn. Ne, tak to se nedá, jako podívej se na její level a na její farm. Prostě... Ale no tak kluku, co si myslíš, vole, dám ti větší damage. Než ty mě... Utíkej no, ty kundu blbá. Na mě nemáš, no. Do piče, já bych měl dívat na ty creepy, vole, než na to píču se. Já se dívám na ten Facebook, ale to nikoho nemusí zajímat. Vole, nebuď na Facebook, když se mnou hraješ. Ale mám ho zaplý na tabletu, to se počítá. No to se teda nepočítá. Lexa, pojď ho. Nejdu ho, nechci ho. Já jsem dostal zrovna ultimátku. Taky kus píče, blbe. Říkám, já jsem vám tam nafídil lidalí, tam hoře. To se pak mi začali hrát. To sedmička to je. GG. Jú, jeď, no hezky. Lexa, počkej mě. Dobrý. A jdu back. Hezký heal, ještě pomoc, hezký heal. Hej, víte, o čem jsem uvažoval, že si fakt to speech dali koupím na tento. Ale můžeš to říkat po každým, jakože víš co? No to je jasný, já si to říkám po každým, když potkám někoho fakt silného, ale tam mi dali mě to štuje už fakt tak dlouho. To se nedá, prostě já proti tomu absolutně. Ať je to ani prostě musíš se naučit dodžovat prostě, to je všechno. A jak dodžovat, jakože uhnout? Ano. A teď to ani kolikrát nejde, když já jsem od toho. Ale musíš prostě jenom fakt předvídat. Ty vole, ne. Štěpo, ani nemusíš, kde seš, vole? Já chci rovnou i bodky celý, takže tu počkám ještě chvilku. Fakt, to už je 10 goldů, klidu. No, prosím, vyhraj mi to, Lexo, protože nechci mít prohru. A pak si vezmu Konga. Píče, Štěpo, proč tam kempíš? Já chtěl pár goldů, a jak tě mohl zabít samotný trash, vole? Protože on mě najebal, dal mi X-host všechno, víš? Bože. Platina, vole, se pozná. Ty hovado. Ty kulka, vado. Kvečko tě healuje, víš to?
A čím víc máš toho červeného, tím víc tě to hýbe. Jo, já vím, já tomu rozumím, jenom mi to prostě nejde. Já jenom víš co, jako... Jo, v pohodě. Já nevím, mně to přijde strašně těžký, když to padla hůčka. My nemáme ani jeden Ignite. Stejně bych o Valentínu radši hrál. Já budu. Jajdle. Nechtěl by. Aspoň si zatexuju. To gratuluju, no. Si to fakt myslíš. Jo, stejně mu nedá. Co tady dělá ten Vávra? Počeš krále Vávru, chválí český lid, nebyl ani tyran, nebyl ani žid. Byl to žid. OK. Hezká Štěpo. Bye bye. Štěpo, vole, ty zase bereš creepy, ty hovado. Jo, to je úplně hrůza. Vole, ten tablet si píše, co chce, já si teďka čtu tu zprávu, co jsem poslal, vole. A chtěl jsem napsat, sorry, hraju. Ne, sporty hraje, vole. Pff, sporty, hit that. Komu píšeš? Je to nabíječce? Jo, celku dost nabíječce. Mně zatím nepíše. Hej. No, dobrý, už máš damage, vole, nevím, na co se stěžuješ. Jak to zkoušel? Kolik je tady těch enemáků, vole? Víš co, oni to asi těžce nezvládají, tak jsou tady všichni, jo. Jenom ten nedalí, ta pořád musí srát patísko, ty vole, ta Ford. Lol. Jak to, že jsi mi nedal to kvěčko, to na piču. No, to jsi potřeba. Já jsem myslel, že už na ně letí. Dobrý, OK. Hej, napsal jsem to deft dobře, ne, nebo ne? Deft, no dobře. jestli je to toho minulej čas, nebo... Čurák, viděl jsi to? Jo, viděl, jak tě zkoušel to. Když tak se říká ich habe gedeft. A já nemám asi z Lexa, neblbý. Víš, co si koupím, co je strašně dobrý na to, když prostě třeba dávám ultu takhle a chceš assist? No. Kup si takovej ten item, co mi dává štít. Štílt. Jsem schopný tu Nidalee dát 1v1 s ultinou. No jo. Podle toho, jestli dáš tu ultu dobře. Jak to, že to zase nedalo to kvěčko zase? Kurva, hejbej se, vole. Víně blbá, mě tam, vole, zalazí creepy. Hezká, moc hezká. To hrajete jenom, Lexa a Kolíř. A co tak já, to... vole, já mám 1.07, vole. No, ale jinak normálně bys to neměl, to si přiznej. Kurva, Kolíř. Hej, čurák. Někdo jsem typ. Hej, Nidalee. Já jsem tu užitel, že tam bude. Poval se. Jakože já nevím, jak se asi bojím, já nemám moc životu. Nemám ani rezisty ještě. Ty vole. Oooo! Oh, kámo, ta s... Aha. Nic jsem neřekl, Patíšku, nic jsem neřekl. Co? Co? Já to teďka nepochopil. Nic, má jenom damage jak prase, vole. Lidu, se poruší. V rámci moužnoustí. Nemá moc velký damage, dobrý.
Ona jede AP, co? Bez tak. Hm. Ale já jsem nenafídil ani, ona si dala ani jenom, teda ani, ona si dala jenom jeden kill. Ani farmu nemá za tak nějakou světobu. Ty prostě nedali ten jejich fucking doště. No, GG. Jdem na ten mid, Lexa. Půjdem. Ukázat jim, jak se to hraje. Jsem tak strašně rád, Štěrko, že tomu rozumíš, tomu louluku. Hej, že jo, já jsem úplně pro player. LOL. Bye. Pojďte draka, Štěpo. Vy tam není. Už zás? Tak aspoň tady tu šlápotu. Chyba si vezmu blue. Tak mi jdem s rankem na šlápotu. Ona má uteče, ona má pasivku. Oni mají broučka. Kto je kráb? Já tomu říkám brouč. Ty jsi taky sám takovej brouček, že? Baďa! Ne, já ho nechtěl zabít, já jsem to postrál. Když tak pak zůstaň u někoho jinčího, on je ze začátku strašně těžký. Haha, jak smysl. Je těžký, ten Wukong je daleko jako lepší. Třeba ten Tridamer má dobrý tý escape, jak může tím Ečkem, jo, ale třeba tak... Boci? Víš co, když potřebuje jakože brát farmu, ale ten protěžičem nějakože hodně bere, tak dám s Wukongem Ečko a hnedka Bčko a prostě jsou v pohodě většinou. Ale s tímto, musím jenom sekat jakože mečem a když dám to Ečko, tak se prdeli. Proto ho nechávám na útěk, ale i tak to posledně. Nestíhám. Ale Thresh není špatný. Jo, jako to on je fakt, ono se říká jakože je strašně easy, ale on je ve skutečnosti docela těžký. Tak se pojď na tu nidu spíš. Jo, už jdu. No, ona nám zdrhá, půjčně. Já si ho tam tak, že jsem ho dlouho nehrál, ale taky už dlouho hrál. Ty ho někdy hrál? Jo. Tu nidu. Vole, ona jim uteče ještě. Tady. Ona je spíš pozabí. Já to vidím. Nice. Mám asist, půjdem. Počkal na to, než si udám kvěčko. Tady má někdo trochu dýbíč. Mám ju, Štěpo, dobrý, mám ju. Pakže taky jdím na hovno. Že bych žil, hraješ dost dobře. Ono na mě moc nebaví. Teďka, když takhle tě přemýšlím, když jsem se rozhodoval, jestli Tryndamera nebo Jaxe koupit, tak teďka bych... A jo, tohle nejde. Teďka bych si... Někdo jsem to... Portovu Jaxe. Ty pičo, Lubek. Aha, Lubek. Pičo, fuck you, borci. Fuck you.
No jo, co to je? Kotek hůl. Máš větší damage Lexa než ona? Jo, prosím tě, vole, takovej amatér. Ale bere nám hodně. Nezapříš. To nebude trvat dlouho, postavím nějaký magic rasisty, vole. Magic rasist? Mám toho Tryndamera, rasist. Stakový a Botrkový je tanka. No jistě. Kurva. Protože jako já nejsem takový pro. Vole, kam běžíte, kam běžíte, proč běžíte tam? Tak se, ty je špatný spon. Kill that bitch, Čepo. Zvládnu to. Vyultiu. Nice, tak tu druhou vyultí. Pačí se kill steal move. Čepo, dead ulti. Nice, Čepo, hezky jsi to udělal. Řekl bych, že to nečekal. Ale rozhodně to stálo za to. Jo, jak si úplně bekoval, úplně, seru na tebe, Štěpa ulti, vole, já seru na tebe. Seru na tebe, Štěpa ulti. Beru redko jejich. Nečekaj němu, ne. Beru turetu jejich. Tready smoke weed every day, tready. A jo, ono to bere mě. A tak neberu, no, tež. Tež se ukázal. Tež je píče. Studenci, why you crying? Because I can, vole. Because I have no friends. Nečekaně. Nečekaně no friends. No dobře, možná pušnu s ním. Nepušnu, protože se to píče, blbá. Auo. Pojď mi tam vardu. Nemám. Pojďte někde vardu. GG. Pojďte draga. Draga. Zrovna když jsem si dal své týpí, tak tohle není svojí. Jaký velký zmrtek je stým. Co to napsal ten Mahla Hazar? Prej, kdo jako seš, jako víš co, jakože tedy na LCS-ko snímá on. Kdo je kurva tedy? What is teddy beer? Jsem do piči, já vole, neho, on tam to bejtí. Já vím, že má kamarády. Ne, nemá kamarády, on jenom bejtí. Oni to vyhrajou skrz kamarády jenom. To já bych nevyhrál nikdy. Nečekaně. Teďka vezmu ropu šáška. Můžu si vzít tu farmu nahoře rovnou? Do piči, já jsem se do toho zmítil. Ona by umřela pod tu vrem. Do. Tak jo, no. Trojš sebe vrách, vole, jenom trochu. Na to klikla mama jeho, protože nechtěl uklízet. No, čekaj. Protože nechtěl v 9 večer uklízet. Jo, no, to bude ono, vole. Jako já rubák, že jo. Hej. No. Tak ho ber. Jsem tam dřív, než řekneš krdlan. Ber ho fapísku, hezky. Já mu nadběhnu. Aha, on mi jde pod tu ruku. Ty piče, že jsi podel to dimič. Protože dal ulti. To je píče. Hezká, Štěpo, krása. Ty děláš si prdel s tím dimič, jak to zakrát děláš každou. Do píče, proč? Sorry. Ty jsi vzal tripla. A na srsi. Pardni to. Nečekaně. Ty jsi vzal tripla, na srsi. Nemám vardy, do piče. Kill the Nigali. Dobře, vole, všichni si tam přesto přeskočte, jenom já jediný tam projdu, vole. Super. Jediný, co mi jde s tím Tryndamerem, používá to Ečko jenom tak, kdy mě ten baví. Bum. Čepa se toho nebojí, vole. A čeho bych se bál, vole, Nidalí? Starýho škodlanta.
Já nemám Vardy, já musím back. To pak by se Židů bál, když dostane přes anál. Co? To je takové staré moudro. Ty vole, tohle není dobrý nápad, tohle není vůbec dobrý nápad. Já nevím, proč jsem na to určitě. Ty píčo, ten Vávra, vole. Já jsem mrtvej, vole. Očiš krále Vávru chválí český lid, nebyl ani tyran, nebyl ani žid. Nenabíjel cizím svůj tasu. Hladem nesužoval lidskou masu, nechal chudé, nenechal chudé dřít. Nenechal džouky džoukři. Teda džoukry džoukři. Oudím, oudím, oudím. Bude tak chtět víc magic resistů. Já nemám redku. Já nemám redku. Tak to je v hajzlu. Porcí, potřebu redku. Jo, pánové, vůbec nevím, vůbec nevím. Takže možná bych si mohl koupit toto. Potom teda samozřejmě. Jo, víte o tom, že já teďka spíš hraju mid a bot, protože nevím, co mám dělat. Vole, teďka už je jedno, co hraješ. Já vím, ale nebaví mě ta hra s tím Grindamerem, či ho neumím. Nečekaj. Co to bylo? Ale kurci, co to tady je za playe, vole? Já jsem to trošku posral. Nečekaně, vole. Protože já jsem chtěl udělat jakože kvěčko s tama pryč a místo jsem ho dal tam. On fakt flashe kvůli tomu spíru. A poděkoval jsem mi aspoň, jak jsem tě teďka zachránil. Ne. Zachránil. Jo. Tak teďka ani nevím, počkej, kdo to umřel. Tam je Fortune. Jak po tobě šla, tak já dal Ečko a dal jsem mu. Tak tím pádem ti gratuluji a děkuji. Brz se, vole. Ty jsi v podstatě jsem ho kill stilnul, ale řekl bych, že bych asi nepřežil. Nevím, Ty jsi, myslím, mocný patísek z rodu drakomrdů, myslím. Ne, já jsem chtěl kill, já jsem tě nechtěl. Vyhul ti ještě po... Já už ti to ani nemusím říkat, kámo, ty už to víš sám, vole. Co jsi děláš, prdel? Kurva, pozebejte! Snažte se, vy kundy! Mi neříkej. Vole, já tam umřu jenom, protože vy jste zmrdí, vole. Já, ty vole. Já můžu jít rovnou back, bych řekl. Že by k nám dojel někdo domů. Nějaký socky, nějaký. Ow. Oh. Já jsem myslel, že jsem tam teďka upřím. Táta dojel domů, to je neuvěřitelné. Počkej, kolik? O půl desáté? Wow. Deck of art zase. O tanebaovi gronis dajne bleto. O tanebaum, o tanebaum. Vole, konečně někdo o, skoro o 3/4 na 10, někdo u nás, vole. Tatínek se doráčil dojet, vole. Na elektrokuli? Ne. V hospodě tentokrát nebyl. Jitu, už koupíme si kole za 20 000. Využijem tohle, jednou do 2 měsíce. Ne, budu to používat já. My, když jedem na chatu. Pravda. Draka. Drako mrdá, na nic nebude. Mě tam jdu taky, že? Tak je tam vyfto, vyfajtíme, kolo to sere, vole. Hádám, že je. No, pravda. Myslím, že o nás ví, nevím, jak to dělají, ale... Bobby dostal přes anál a já dostanu brzo taky. Čau te kluci. Ty vole, ani tam nedali ti bude v celku hodně. Je to kurva. Vej to tady za pořád. Nechoď tam. Ty si piče. Jdem pryč. Ty na ně chceš jít? Ty nechceš jít. Jo, oni tam jsou tam všichni. Aha, to bylo. Tak se beru. Zas, Štěpo. A jak, vole? Jsem 2 metry od toho, tak jak? Řekni mi to. Víte, co je v hajzlu? Pěkně. V je to, že nemáme toho draku šuka. Koho to sere, vole? Stejně je dáme, vole. Vy je dáte.
No dobré, Jako rodina. Jeli jsme to jako rodina, no. Já jsem se z toho poblil třikrát, manželka dvakrát a pět zakopaný na zahradě. Mláďo, a co říkáte na váš třepaný dort? Jako já nevím, on to není dobrý, dobrý nápad čekat na ty creepy, protože jako už nevím, no. Já vám řeknu tajemství, oni mi strašně berou a já nevím proč. Já ti řeknu tajemství, to není tajemství. A máš 64 armoru, co bys chtěl, vole? Ne, já si teďka jdu stavit spirita, ale... Kámo, já beru všechny buffy ve hře, vole. Tany dalí na tom topu. Ano. Proč mu nemůžu kliknout na tu lanternu nebo spole? No fakt nikdo neví. Protože není s náma, vole, proč bys mu chtěl klikat na lanternu, kurva. Ale já jsem se chtěl stejně přitáhnout. Bože můj. Proč mi to nechtěl domluvit? Protože ne. Prostě nemůžeš. A rodiče chcou, abych šel dolů a já nemůžu. Protože jsi sakra o půl desáté dom. Kdo má o půl desáté vink? Der haben a Sturerer 21-3, lol. Kámo, viděl jsi to? Jo, viděl. Já jsem ho hitoval aj přes jeho ultu. Docela solidní hacky, vole. No, on má za ultu. Vole, kdyby si se aspoň odinstaloval. Já nemůžu jít dolů. To jsem moc velký. Pojď to tankovat, dělej. Tak já nemůžu za to, že jsem pomalej a vy už tam všichni jste. Hej, jsi mě vyhodil nějak vysoko, ne, chlapče? No, aspoň, že ho máme, jo. Ne, vole, ty nemáš damage, ty na tom jenom prikl. Jo, fakt, nekecáš. Miss Fortune čoku v hajzlu. Pušnem top, hej, pušte, pušnem přes top. No já pevně nejdu. Vláčíš, že tu nigali. Pojď Štěpo, rychle, já tě potřebuju, kámo. Ty jsi... Jo, já už jdu, nebreč, ty jsi důvod, proč killím, vole. Strač. Ty jsi my purpose. Nečekaně, vole, jsem prostě nejlepší support, vole, na jistu. Ej, ale ta nidali se tady někde ztratila, jako. Nidali, koho sere nidali, vole, pušnem to prostě. Je to nějak moc, no. Ne po mně. To jsem nevěděl. Ty vole, to jsem trošku posral. Nevadí, že nos jak jumbo. Já jdu dolů, jo. Tak pohni. A few moments later. Když ještě paprič, tak musíš nahradit ho. Co? Já už jsem tady, vole. Jú. Ne. Ne. Kill za kill, to se mi nelíbí. Bože můj. Čele, ty tormaily. To je strašný tohleto. To je úplně Tannenbaum, no Tannenbaum. Vigron is thy neblätter. O Tannenbaum, grün seine Schanter Brücker. Nehmen sie für die Gannersteig. Rupin sag ihn, der Ricken sein. To jsem si nechal unést, pardon. Trošičku. Budem drakomrďa? Jo, běžte ho, zvládnete sami. Nechte mi blue, když tak. Nic nebude. Ej, ať to nestilnou, jo? To by tady musel u toho být ještě, vole. Ještě po toho barvíka, vole. Sundáme ho, vole. Za pět chceš, že mám ultimu a všechny tam za mnou. Jo, zrovna jeho určitě, vole.
Yes. Mrdý dílerskej. Má dobrou farmu. Tam ale já fakt zabijím ani nevím jak, vole. Tak teď chceš half of feed, 50 svý skóre, až farmu a itemy a prostě. Kill that bitch. Ne, já bych za něma nechodil úplně. Jako já taky ne, upřímně bych řekl, že nás lákají na nějakou pastičku, paště na zlodí. Na nějakou nezbytnost určitě. Bez toho. Tudma nepůjdou, oni o tobě vyjou ty bíčko. Hele, Redka, ještě popojď se mnou k Redce, potřebuju tě. Hej, já nemůžu útočit do toho, jo, já nemůžu útočit do jejich supporta, protože já se o ně zabiju víc, než je kdokoliv schopný zabít mě. Jejich support on má Tormy, jo, co? Kdyby to koupili všichni, tak jsem v prdeli. Dívejte se na tu krásnou farmičku, borci. To se mě fakt líbí, no, vole, ten Vávra mě dal jenom na ultimátku, no, co to do piče je? On je co, Vávra? Teď on je damage, teď mám 200 arborů, tak jak mě může tolik brát, vole? Tak si kup taky ten Thornmail. Jo, mám ty blbe. Ty si... Ale o tebe si nikdy nikdo nebere. Nikdo tě nechce. Já nevím, asi si postavím spíš toho Guardiana na nakonec. Jo? Ne. Tak, už si ho koupím ten. Můj bardovníček, tam. Bardovníček, low. Ale prosím tě, nebudeč. Mě to spíš dostávat, jak to pojmenoval. To je Vaurdovníček. Lol. Tak se fakt trapný už kill stylu, ani ture. Nečekaně. Tak já kamo, si beru každý buff ze hry. Takže jungle si to... Štěpo? Co? Chci žabu? Žabu. Kaňa. Já, vem si ju. No. Děkuji ti. Se vůbec nevím, na co mi bude, ale dobře. Já mám už, já mám plný build, vole, k tomu ještě 3500 těch. Tak se jejich tu jen trošku víc, jo? Takže se uklidněme. Myslím, že asi právě nešli cestu, jak mě zabít. Ej, asi tam nemáme chodit, že? Ne, nechoďte. Asi našli cestu, jak mě zabít, borci. To je? Vyultíme ho všichni. A, tak to je cesta škrdlám, to z Maximus Ultimus. Jsem teďka posral, jsem mohl aspoň uhnout tom huku, ale to by vyšlo úplně stejně, piče. Ježiši, nesmí ho to pušnout, vole. Dělejte. Já jsem mrtvej. Jsem se teďka posral, vole. Tam taky nikdo nebyl, nemůžem chodit jenom ve dvou, vole. Ještě, vole, 2v5, vole. Hej, myslíš, že bude fungovat, když prodám Guardian Angel a koupím si ho znova, že se to jako restakne? Vyzkouším. Ne, to je na začátku. A stále mám 3000. Mohli bychom jít pak Barona. Barona, jdem Barona. Ne, oni ho jdou. Tak budem taky. Už všechno jim seberem, vole, všechno. Bude nějaký rychlý, ne? No však, teďka už má damage úplně každej. Tak to je jasný, ale nevím. Kromě mě. Krom Štěpána, což je celkem haroš. Aleksandře, nemůžeš to tak srát. Můžu si pomoct, ale ona mě už tím spíje moc nebere. Je, podívejte se na mi skóre někdo, až teď jsem si to všiml. Oh, devil inside. MLG, vole, 420. Ne, musíme ho jít, Štěpo, musíme ho zabít. Já jak si neumím skákat přes zdi, vole, takže to jde na hubu. Děvku! Ej, ten, top. Tam je Akali.
Když nebude trochu píča, tak nevdechnu. Alexandře. Děláš si pít, no, končí. Zaručí jsem společnost. Aha. No, super, no. Jste do píče, vole, všichni. Bože, co se tady stalo? To se vině prostě nezdechla. Já jsem takovej kus píču sekám. A teď už je po nás. A je to koho vina, je to Štěpánova vina, protože já jsem hrával za Esubu. Sice nevím, jak jsem to dokázal, ale hrával. No, ale určitě. A když jsem tu, za tu Esubu dohrál, tak to pak hrála mamka za mě. Ale ta na to omylem klikla. Ona omylem klikala na spil. Šašu! Co se to děje? To není hezký být prostě minutu mrtvý. Ne, spíš není hezký, že oni to začali myslet. Tak oni už prostě mají taky, vole, skoro všichni full build. Že dávají taky, rozdávají damage k prase. Oni mají... Jsou mrdí prostě. Takže potřebujeme to... Dobrý je, že nás aspoň nepušujou, že se stihnete zvednout ze země. Největší krysa na světě byla velká asi jak patísek kurzbust. Tak to byla stará vodáková. Tam to jako bez pochybí. Jako já nevím, já bych prostě se snažil chodit tak nějak v kolektivu, no. Tak co jdeš tento? Já bych jako fakt chodil ve skupině, protože mě se nás vyndá jenom, protože nás vždycky odchytnou, vole. Ou, pojďte mi. Ty píčo, pojďte. Mám Jimmy Jack hajzel. A je chajtě. Já ho nemůžu prostě atakovat toho Trisha, vole. To je to nejhorší, my ho nedokážem zabít. Ani já ze svým extra. Štěpo, když se už nezaultí, tak je musíš vyultit, tak... To není možný, vole, já prostě hebnu okamžitě, vole. Svině, ale potáhl to u Nexusu, vole. Já jsem... Potáhme to u Nexusu. Já se dívám...